Ahoj, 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 vítáme vás z našeho tady komentátorského stanoviště. Jsem tady já, komentátor Zdeněk Prince, a se mnou i spolukomentátor Jardem Mervat. Ahoj, Jardo. Krásný dobrý hokejový večer. Tak, zdravíme všechny faninky a fanoušky dobrého hokeje v tuto chvíli a za chvilku i fotbalu. Dneska jsme tady sešli, aby jsme si zahráli FIFA a NHL 14, nejnovější přírůstky do rodiny těchto z těch sportovních her od vývojářů EA Sports, a ukážeme si, co přinášejí, co nepřinášejí, v čem jsou dobrý, v čem tak moc dobrý nejsou. Zahrajeme nějaký zápas v hokeji, ve fotbale. Můžete se nás ptát, dneska to vypadá, že všechno běží i na YouTube, i na Twitchi, máme tady otevřený ty okna tady v redakci, moc monitorů a tak dále. Takže neváhejte se ptát, na co chcete, ale prosím vás, držte to on topic, to znamená, ptejte se na hokej, ptejte se na FIFU, nějaký takový ty vedlejší dotazy, jako jak se jmenujeme na Xboxu a odkud máme hru, když ještě vlastně není k dispozici a podobně. Máme samozřejmě novinářský, recenzenský kopie, takže z toho to hrajeme na Xboxu, teda, když se něco nepoboural. I Jarda hraje na Xboxu, oba hrajeme na Xboxu. A tím to asi hasne nějaký takový ten úvod. Hokej znáte, fotbal znáte, přepneme se do hry. Tak, snad tam vidíte, už vidíte moje Buffalo. Já to ještě stlumím, aby to úplně neřvalo, protože hádám, že to může být sranda se překřikovat se hrou, ale asi to nebude moc příjemný. Dáme nůžky papíru o to, kdo bude hrát doma. Ten co prohraje, tak ten bude hrát doma fotbal potom. Takže kámen, nůžky, papír a pak ukážem, nebo kámen, nůžky? Kámen, nůžky, papír ukáže. Takže na čtvrtou ukážem, dobře, tak. Tak, takže hraju doma. Jo, počkej, já doma je tady vlastně vpravo. To je zase NHL FIFA, že jo. Tak, já si vezmu svoje Buffalo Sabres, byť letos ta sezóna asi nebude moc dobrá. Já jako doufám, že tam mají si svoje, co je mají a tak. Starý dresy, tak já si taky vezmu starý historický dres, ale teda bílej, no dobře. A jdem. NHL 14 se oproti loňskému ročníku tolik neliší. Těch změn je tam hodně málo, vlastně veškerou takovou nějakou snahu vylepšit ty současné verze, jako prostě verze pro současné konzole a počítače, tak vývojáři si EA Sports uvrhli k směrem k FIFA, o tom se ještě popovídáme. Fakt je ten, že prostě NHL 14 je trochu víc agresivnější, nebo ne trochu víc, ono je hodně agresivní oproti té 13, ale pokud tu 13 máte, tak si myslím, že není úplně důvod tu 14 si pořizovat nutně. Těch změn je tam opravdu málo a prostě nejsou úplně radikální. Pokud jste nováčci, tak vás ta hra určitě nesklame. Je to komplexní arkádový hokej od EA se vším, co k tomu patří. Animačky jsou stejný, ten úvod je stejný, komentátor je stejný, všechno je stejný, grafika je stejná. Animace se trošku zlepšila, je tam pár nových pohybů, hráči jsou takový trochu těžší, ten puk je takový trochu těžší po té stránce fyziky. Ale celkově prostě ten zážitek je hodně podobný jako loni, zůstal tam takovýto perfektní bruslení. Takový to realističtější, který ve 12 nebylo a chybělo tam. Těch bitek je moc, co ještě, padají hodně divný góly letos, jakože fakt hodně divný góly. Taky vás vždycky mrzelo, když jste koukali na tyhle ty předzápasové animačky a vždycky se ten obraz na vteřiničku zaseknul, než se ho přeplo na jinou obrazovku. Mě to vždycky jako štvalo a proto jsem to vždycky jako odklikával. Tady první dotaz takový je on topic, ještě se teda úplně neváže k hokeji, ale dotaz tady byl, jaký máme názor na Android verzi FIFA 14. Já musím říct, že žádný, protože jsem Android verzi FIFA 14 nehrál, takže bohužel na tohle nedokážu odpovědět. Takovýhle obskurní zařízení nikdo nehraje. Tak, co se týče Madnu, proč jsme nezařadili Madden, proč jsme nehráli, nebo nemáme Madden. Já jsem ho chtěl. Já jsem ho taky chtěl, snažili jsme se to přes českou pobočku EA samozřejmě získat, ale tak nějak celkem logicky nám bylo řečeno, že prostě Madden je taková okrajová záležitost tady a moc hráčů by to asi nehrálo, takže nakonec nám tu novinářskou verzi nepodařilo sehnat, ale to úplně neznamená, že bychom jí třeba úplně minuli, ještě se o to tak nějak jako snažíme, aspoň s nějakým zpožděním. První věc, která vlastně na HL-ku je taková trochu jináčí, než byla v té 13, právě tohle vypichování, na kterém já jsem měl postavenou celou taktiku loni, tak je hodně trestaný teďka, mnohem víc, než bylo trestaný loni. A tvor tisícovka se nás jenom tak ptá, aby jsme mohli rychle odpovědět, jestli tam je Česká liga? Ano, je. Je tam Česká liga. Proklikáme si pak třeba ty týmy. Je tam Česká liga, nároďáky tradičně s nelicencovanýma dresama, že s velkým logem na hrudi. Tak, klička mi nevyšla, protože vyšla mi klička, nevyšlo mi zakončení. Takhle, jestli jsem pral to triko GTA, já jich mám víc. Jarda má
pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota. Hey, Parento. A teď jsem právě dostal gól. Pokud se divíte, co se týče těch soupisek, tak my máme skutečně review copy a ten debugový Xbox, na kterým to hrajeme, tak není možný ho připojit žádnému Xbox Live nebo něčemu podobnému. Takže update, v Colorado je Hejduk. Tak, takže update statistik ještě neproběhnul, čili to samozřejmě neodráží výsledný soupisky vlastně u hry, kterou si koupíte, nebo případně která se vám sama automaticky na Xboxu updateuje. Aha, a teď zase půjdu já do přičíslení, do početní výhody. Celkově se ta hra... Ptáte se, jestli hrajeme proti sobě? Ano. Jasně. Celkově se ta hra poměrně docela zahustila ve středním pásmu. Obránci, teď samozřejmě mluvím o umělé inteligenci těch obránců, tak jsou poměrně funkční, vytlačují hodně ty útočníky do rohu. A víceméně je dost těžký se jako prosadit. Ne? No a přesilová hra docela funguje. Moje střely od modrý, je to tam. 1-1. Jaký máme názor na Battlefield 4? No já myslím, že ty hokejky tam nepůjdou tak vysoko jako ten Halk. Hapi, a holky, neštěte nás. Jsem říkal on topy. Pít ho do růžku. Jinak samozřejmě, pokud vám to na Twitchi blbne, to se stává, tam je to opravdu špatný, ty servery občas hodně lagujou, tak hol, prostě běžte na YouTube, tam si můžete snížit kvalitu, případně počkat chvíli, než se vám to nabafruje. Nebo zvýšit kvalitu. Taky zvýšit, ne? Než se vám tam nabafruje a můžete sledovat s nějakým malým zpožděním, ale bez sekání. Tam byla tady otázka na naše oblíbený týmy v obou sérii. Tak já myslím, že asi... Asi je to jasný. Tady je to jasný. Nehrajeme za Vancouver proti Pittsburghu nebo něco takového. Já jsem velký fanoušek Buffalo, ale trochu proti překvapení to není kvůli nějakému Haškovi, kde si já třeba moc Dominika Haška nemusím jako člověka, jako brankář, to asi vynikající, ale z toho, jak se různě prezentoval na všech těch svých inlineových turnajích a podobně, jak ten někoho řezal, tak už jenom z toho mi takový jako nesympatický trošku. Takže pro mě je to Buffalo, ale prostě Buffalo jsem začal mít rád kvůli tomu znaku, když jsem byl malý. A to teď prostě to mě zůstalo. No. Jsem rád, že se teďka vrátili po tom redesignu loga zase k tomu starému logu se skříženýma šavlema s tím Buffalem. Já si myslím, že to hraju. To víš. No já tam nemám Ryanta. Vado, on zlomil hůl zrovna. Potom nemám Nate na McKinnona, který to vynahrazuje Hejdukem. Hejduku uniká po lajně. Přihrává a není to protože Ryan Miller. Tak, podívám se rychle do chatu. Ten měl jít do Colorado, mimochodem Ryan Miller za pola šťastný. Tady takový dotazy. Proč už několik let je na FIFA český komentář, ale na Xboxu pořád nic, ale na Xboxu je taky český komentář přece. U FIFA samozřejmě, že je. No, ale u NHLka není, jo? U NHLka není, a tak jako já si myslím, že je to asi daný tím, jak okrajová záležitost hokej je, v porovnání s fotbalem samozřejmě. A to tady krásný únik, klička mi nevyšla. Teď jsem tady pěkně posekal. Velký prač. Ty vole, že by si vzal půl. No, tak dobře. Tak opět se nám tady bude hrát v 5-4. Jsem taková zákulisní informace, když teď mám nějakou přístup k těm prodejním číslům, tak NHL-ko se vůbec na FIFU nechytá ani u nás. Tam byl takový dotaz, kdy to NHL-ko vyšlo, skutečně už je to asi týden dozadu, nebo možná skoro dva týdny dozadu. Takže ta hra není úplně jako novinka, ale jsme to chtěli tematicky spojit. Ale ne, tak vůbec ta předávka neměla. Tematicky jsme to chtěli spojit a myslím si, že to je docela fajn takhle to vyřešit. Dobře. Krásný gól, ano. Tak a to je vlastně taková minila, která naznačuje to, co mi třeba na NHLku docela vadí, ty aktuální verzi. A to, že skoro neexistuje zápas, i když dobře, tady to třeba nebylo tak úplně jako do očí, do nebe volající, ale skutečně neexistuje zápas, kde by ten hráč nedostal fakt nějaký hloupej gól. Tohle ne, tohle beru, prostě přihrávka před gólmanem, on do toho skočil a prostě mu to šlo pod betonem. A to je ještě relativně v pohodě, ale mluvím o gólech, když se mu to odrazí divné třeba od hlavy, jo, prostě za sebe nějak, takový jako hodně divný góly. A téměř v každém zápase se tohle to děje. Takže to mi taky na NHL trochu vadí, nicméně já jsem dal gól s oslabením, rozumím.
A teď budu hrát konce dvojnásobní oslavení. Já nemůžu vypichovat, protože tady to fakt trestají. A naproti tomu zase hodně jsou benevolentní, nebo benevolentní, víc benevolentní jsou k zákrokům na hráče bez puku. Když někoho narámuješ, tak v té 13 si šel automaticky sedět hned. Tady je to třeba, já nevím, 2 z 5 promine třeba, nebo 1 z 5 promine. Ten časový plán toho, jak budeme dneska hrát, tak dáme si jeden zápas finálku, tenhle ten. Tak se pustíme FIFU, přece jenom ta FIFA. FIFA má je víc novinek a je prostě lepší, jo. Krásně. Unik, pojď. Pojď, unikej. Není to gol, škoda. Tak, rukou pěkně zpracovat, znamená páteř u mantinelu, nápodobně. Není schopný prostě krásně to udržet. Já i ve třech tady hraju, co bych měl chvilku bránit. Už se těším, a začne hokej, začne NHL úterý vlastně už, vej? Já už pařím naši fantasy ligu, kde máme mimo jiné třeba jsme člověk, já znám jenom Petr, já mu říkám Petr, ale já nevím, jak se jmenuje, sakra. No, zkrátka s bývalým marketákem CEA, děláme fantasy ligu a s Alešem Harazimem třeba. Paříme, čekáme právě tenhle ten čtvrtek, už máme draft. Budeme draftovat hráče podle výsledky v předchozí sezóně, jako co mám dva draft picky v jednom kole. To se mi povedlo minulý rok vytradovat. Neprotáhl jsem to tam. Ne, nedávaj mi gol. Alex Tengay. Nová akvizice z Calgary. Poslední člen týmu, který získal Stanley Cup. 2001, když Ray Bourque zvedl nad hlavu. Taky bys měl pak ukázat bitku, ukážeme ji. Ty jsou přepracovaný proti tý 13. Já nejsem moc bitka. Já taky ne, ale musím ji ukázat, rozumím. Ale ty bitky, hele, oni použili systém z Fight Nightu. Trochu ho teda upravili, bych řekl. A je to taky jako komplexnější, ale úplně nevím, jestli Nemůžu přihrát prostě dolů. Ale mi přihrát nešlo to. Nevím, jestli je to úplně žádoucí, abych dokončil tu myšlenku o těch bitkách, protože logicky, že to chtějí posílit ty výváři tím, že ty bitky tam prostě dají všude a je jich tam prostě hrozně moc. Jo. Když to snížíš v tom nastavení na minimum, na minimální frekvenci těch bitek. No tak jako naštěstí tu bitku si musí potvrdit jako obrát. No jasně, když hraješ umělou inteligenci, jestli se o tom bavím, ale fakt je ten, že prostě v onlineu to hráči využívají hodně často, hezky, to bylo pěkný. Hodně často využívají i to, že prostě můžeš hodně zprasit toho hráče, nebo jednoduše zprasit hráče, než to bylo v té 13. A z toho občas se stává jako hitfest, no. Já se pýtám zase do chatu. Tady se nám neaktualizovalo YouTube, tak já se rychle aktualizuju. A teď tady. Takže ve FIFA 14 také nejsou aktualizace. Tomu úplně nerozumím, ve FIFA 14 jsou aktualizace soupise. Ale my že ji nebudeme mít. Jo takhle, ale my ji nemáme aktualizovanou, ano. Když se vyvolává, nebo jak se vyvolává bitka? Já myslím, že tam musíte jakoby někoho zprasit a pak se nahoře objeví, no tam už na chviličku. Když se srazí dva hráči, kteří mají velkou agresivitu v té hře. Takže úplně všichni ve 14 ten je. V podstatě. Tak se objeví nahoře taková ikonka, když chcete zahájit bitku, zmáčknete Y a když to Y zmáčknou oba, tak se zahájí bitka. Když zmáčknou jenom jeden, tak nic, tak bitka se nezačne. Proč pak je teď třeba? Tak zkusíme bitku. Počkej, tam byl Landeskot, toho nechci. Občas tak dělá stává, že jakoby se to přepne, to prostě přepne na toho hráče, který je ovládaný umělou inteligencí. A ten to automaticky potvrdí. Ten to automaticky potvrdí, takže mnohdy třeba ani nechcete. A stejně to tu bitku vyvolá. Teď. Pojď, to znamená Landeskog, tak to zmáčkni. Tak, ale je to opravdu true takový. Teammate. Jo, to už je ta bitka, já myslím, že se přepne do toho, do... Právě že ne, first person už je pryč, takže teďka dostane Landeskog na držku. To jsem nevěděl. No já vím, ty jsi to nevěděl, já jsem toho trochu využil. Hraju poprvý. Jinak musíte opravdu používat ten pravý analog hodně dobře, není to jako loni, že prostě vám stačilo jakoby jenom dopředu rychle a ono to nějak dopadlo, ale opravdu se musíte i uhejbat tím novým analogem, napřáhnout, případně udělat jakoby, jo, udělat hák, že jo, zleva nebo zprava nebo ze spodu a už to je opravdu takový jako propracovaný, ale říkám, škoda je ta, že těch bitek je tam strašně moc. Tak doufám, že teď nebude mít otřes mozku, třeba můj kapitán.
A taky tady platí, to je docela zase jako pěkně udělaný, že v momentě, kdy prostě si vyšlápnete na nějakou hvězdu, třeba ubračenýho Sidneyho Crosbyho například, tak hnedka prostě přijede nějaký bitkař, se pomstí. Takže to si myslím, že je docela pěkně udělaný. Minimálně to odráží tu realitu. Do prdele. Ennis, lehkonohy Tyler Penis. Ježíš. Drew. Golmanu to tam vypíchnul. A pojeď, Duchesne, z vlastního pásma. Pojeď. Pojeď. Pojeď! Takhle se to nehraje. Ty vole. Takové ekvilibristiky s lapačkou. Já furt říkám, že kdyby tam Zdeněk neměl Ryana Millera, každý zápas tak 0-7 nebo něco takový. Teď se zrovna stalo to, co se mi taky nelíbí, ten systém fyzikální, kdy ty hráči odpadávají od hole. Dobře, pojďme, šestý hráč na ledě. Že ty hráči odpadávají od hole, když ho srazíš třeba 2 metry, 3 metry daleko, a že ti zavrní ještě jako ovladač, aby se toho jako všimnul, to takhle nelíbí. Tak drž. Tak. Bitky brankářů tam jsou, samozřejmě, to je jasný. Jestli tam je Jarda Jágr, my ho v soupisce myslím tam máme už. Protože to bylo, že ještě někdy s koncem té loňské sezony znát už, nebo že bude hrát za Jersey. I kdyby tam nebyl, tak je tam za Boston, případně za mě. No SVK píše, že mu ty bodyčeky taky přijdou takový dost nereální, že po některých už by ten hráč asi ani nevstal. To je fakt, no. Zase ale musíš brát v potaz, že je to atleti, že je to arkáda. Ale tam vůbec jsem nechtěl přihrát. Pojď mi, hejdič, pojď mi! Že je to arkáda a jako takový je nutný nahlížet na hokej jako spíš na zábavnou věc, no. Od se chce prát. Teď jsem zbavil jednoho hráče, jeden do tří. Stále do tří, zkusím to zpátky na lénu. Tak to bylo naivní z mojí strany od mě. Pojď Dušič, pojď. Ty jo, je teda fakt, že už jsme hokej tady v redakci dlouho nehráli. Vlastně u té doby, co tak jako skončil level, a co jsme to hráli hodně s Michalem Křivským, tak je fakt, že my tady spíš hrajeme, už tady hrajeme fotbal. No. Možná to je podle toho zná, věřím, že určitě mezi vámi je spousta lepších hráčů a taky spousta horších hráčů a taky Němci tady mají lepší hráče, taky Rakušení. A pojď trestní střílení, teď byl posnu pro to. No jo, byl smůjko jako poslední, to je fakt. Možná bychom se mohli dotknout jednoho takového fenoménu. Povídej. Až dojedu teda. Já jsem ještě chtěl jako záběr na toho Landeskoga, jak dostal držky před chvilkou, tak zůstávají jim pod mytiny. Tak je to docela jako taky dobře udělané. Gola nebyl. Nebyl so. Vyklepal ze spojnice. Kaž? Jo. Ještě jejíš. No nicméně, o čem se chtěl bavit, o jakým fenoménu? Fenoménu psaní recenzí na NHL a FIFA. No je to těžký, já tady mám, vlastně už dneska skutečně vyjde ta recenze toho NHL, přesně tam píšu, nebo začínám tu recenzi tím, že recenzovat NHL je fakt strašně těžký. Zvlášť, když to píše furt jeden člověk každý rok. No to ani nejde, ale spíš jako jak se k tomu postavit, že jo? Protože takovým tím jakoby pohledem hráče, který to prostě hraje furt. No tak to je jedna věc, ale že jo, když píšeš prostě, když si psal 11, 12, 13, dejme tomu, to prostě máš tam zase jiný pohled. Jo, a to je taky samozřejmě, je to jako naštve, ale já nechci. Padavost gólů s Legiku Nenek se zmást, nám to dneska nějak moc nejde, ale ty góly padají docela hodně, bych řekl. Co se týče nového rozvrstvení divizí, tak tam samozřejmě je zanesen ten
fenomén, nebo jak to říct prostě. Tady vidím Josasák, nebo Josask, ptá, jak to vypadá s NHLkem na PC, takový klasický dotaz. A teda jako upřímně řečeno, když jsem viděl i ty prodejny v konzolových verzí, tak myslím si, že PCčkáři, když by to vyšlo na PC, by se všichni upirátili a tam to jako tuplem už nikdo nechci. Takže myslím si, že EA to mají velmi dobře spočítané. Taky si myslím, že jako ta možnost, že by se hokej objevil na PC, je dost malá. Jako zase teoreticky na druhou stranu s příchodem next genový verze by to možná možný bylo, protože přece jenom, jak určitě všichni víte, tak aktuálně jsou konzole, nový konzole jsou spíš takový malý počítač. Nový konzole jsou v podstatě malý počítač a no, někde jsem četl, já totiž jako technicky moc jakoby to pozadí nějak jako nesleduju, nebo extra se v tom nevyznám nějaký architektuře nebo něčem, ale někdo chytřejší než já v tomhle směru, tak tvrdil, že prostě portovat next genovou verzi na PCčko, respektive opačně teda, že je jako jednoduchý a když už se jako vyvine Xbox One verze nebo PS4 verze, tak je to v podstatě připravený na to vydání na PC, že pak už jenom otázka, jestli do toho bude chtít EA jakoby jít a investovat do toho prachy. No, tam je ještě otázka toho, že EA musí s FIFou to dělá a se na Elkem to myslím na to skapalo taky, že ty hry musí běžet na víc než polovině počítačů, co na světě jsou. A prostě já si myslím, že... To mě nějaký zajímalo, kdo to jako určuje, víš? No to určujou, prostě to vidíš, že jo, víš, jako ti posílají si nějaký statistiky, jako jaký počítač máš, když máš teda originální verzi. Když třeba na Originu si zaloguješ, hraješ FIFU, tak prostě tam se logne i tvoje konfigurace. Prostě. Takže oni by museli zajistit, aby ta hra prostě běžela na hodně počítačích a obávám se, že byť by to bylo jednoduchý skonvertovat next gen verzi, tak prostě by byla hardwareově náročná. Ať už prostě ty konzole mají prostě v sobě hardware, který není úplně nejmodernější, jako to si budeme povídat. Tak když to prostě nedá se porovnávat, jako ano, ta hra běží na Xboxu, který má takovouhle konfiguraci, tím pádem by měla běžet na PC, který má stejnou konfiguraci, tak to prostě nejde. Ty jo, nejde, že se zaseknul tady. Ty vole. Vůbec neměl jít tam. Vůbec to nebylo. Já třeba vůbec nepoužívám takový to jakoby nahazování puku do pásma. Já jsem třeba viděl jakoby někoho to hrát takovýmhle způsobem, že prostě skutečně nahodil puk a vlastně ještě než ten obránce osebral, už tam byl ten útočník, to druhý křídlo nebo centr případně. A je to hrozně efektivní, ale já to neumím. Já mě to nešlo. Že já to hraju takhle jako matla. Jinak co se týče dalšího zápasu, tak mi skutečně příště. Až dohrajeme tenhle zápas, tak si dáme to, tak si dáme rybálek. Jsem ti jako zábavnější trošku. To je paradoxní, že fotbal jako na reálu, že jo? Mm-hmm. Fotbal jakoby méně zajímavější než hokej. Je méně zajímavější než hokej, protože hokej je rychlejší, ale v tom, když to hrajete, tak mi přijde zábavnější FIFA teda. To mě teda přijde zábavnější na sledování ten fotbal než hokej, já nevím. Když hokej, tak maximálně sleduju třeba mistrovství světa, nebo těším se na olympiádu, nebo jsou prostě ty nejlepší z nejlepších. Ale třeba český hokej prostě vůbec nejsem schopný sledovat. No tak to je, kapitola to třeba jako i... prostě si vybírám ty zápasy. I kvůli širšími kuzišky. No nicméně jsem teda zase neodolal letos a opět jsem si to zaplatil. Mně se to prodloužilo, ani jsem nechtěl. No, to bylo tak, že jsem to mohl zrušit, ale bavíme se o NHL Game Center, taková ta on-demand služba, v rámci které můžete sledovat všechny zápasy, téměř všechny zápasy z NHL. Bohužel i letos platí to pravidlo o těch blackoutech, takže když to bude dávat Sky Sport nebo nějaká německá, nevím, co to je za kanály, tak to bohužel přes internet nepůjde. A hlavně ESPN Amerika už není, takže bohužel. Tohle je jediná možnost. Ne? Ale zase je teda pravda, pokud někdo uvažujete o tom, že byste sledovali NHL přes NHL Game Center, tu službu, tak je jako zase fakt, že je to docela komfortní věc. No hlavně běží, já se to sleduju hodně na tabletu a tam to jsem byl překvapený, jak to běží jako svižně na tom. Pojď mi! Hele, já ti musím říct, že mnohdy třeba už si pak jdu lehnout a ještě to dokoukám na mobilu. Mám starý HTC Desire HD.
A musím teda říct, že by tam byly trochu problémy s tím, že ta verze té aplikace, kterou oni vydali na začátku loňské sezóny, nebo na začátku té zkrácení loňské sezóny, tak byla jakoby optimalizovaná pro tablety, takže to z toho lezlo ven malinko. A pak vydali i verzi pro mobily. A musím teda říct, že naprosto v pohodě se to dá sledovat i na mobilu prostě. Takže já pak ležím v posteli a ještě usínám s tím, že prostě čumím na hokej, takže... Můžeš mu mě penalty shot s Ericem Johnsonem, jo, na to, za to děkuju, teda. Eric Johnson, který dal v sezóně 2 góly. Bad Boy se ptá, zda zahráme po NHL FIFU. Ano, samozřejmě, dneska hrajeme FIFU NHL. Dneska já mám baseballový den. Baseballový. Jo, hlavně. Aaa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 a
Super Albi. Shanahan musí dát. Těší se na olympiádu. Já jsem dokonce přemýšlel, koketoval jsem jim s myšlenkou, že bych si tam zajel. Ale... Do Šoči, jo. Do Šoči. To bys pak měl zpátky. Do Šoči. Ty by tě nepustil. Mě by pustil ještě, ale... já jsem takový stepilej Rus. Stepilej Rus s německým jménem. Přesně. Mehval. Ty tam mají rádi. Ale pak jsem viděl ceny letenek. Nic moc. A pak jsem viděl až ty ceny vstupenek. A říkal jsem si, no úplně jako, tolik se mi nechce dát. No já se těším na hokejový turnaj. No tak ne, jako, těším se až všechny hvězdy. Klej, to musí mít doma radost, že spí s mobilem. Jak? Tak většinou, když je po hokeji někdy ve 3 ráno, tak polovička už spí, tak já si lehnu potichu, vezmu si třeba sluchátka nebo bez zvuku, to sleduju samozřejmě. Neprotlačí se. To nevadí. Ale přes Majer se neprojde. Určitě ne. Fuck! Fuck! Tušák! 3 minuty před koncem. 30 sekund před koncem. Tak to je. A jestli máte nějakou fantasy ligu, tak Meta Dušejna si tam dejte, protože tenhle ten letos bude fakt dobrý. Letos úplně bude bůh. Tak pokud slyšíte nějaký divný podivný zvuk, tak to jsou čističi gaučů. Po asi nevím jaký době se rozhodli, že nám to vyčistějí. Zrovna dneska přes zeď, která má asi tak 3 cm. Takže omlouváme se, to hučení je způsobený tady náma, nebo na naší straně. Není na naší straně, je na jejich straně. Je tam byla prázdná branka, to na mě zívalo úplně. Tak se odpůjdeš do 6-5? Já nevím, to je... 17 vteřin, no. Já říkám, že to je jako akt zoufalství, když tohle uděláš. Ale dobře, tak vyhrál si. Ještě teda... Fair and square. Myers tam zkusil narvat. Dobře, teď se to vyplatí, teď to uděláme. Odvoláme goalkeepera, vezmeme si Timeout. Tak a teďka tady ještě nastavíme tu, aby tam šla první obrana a první útočná. A uvidíme, jestli něco stane. Takový technologický. Teďka jí dostane do držky, podívejme. Tak ne. Nedal nájezd, to bylo ty spojnice, viď? Jo ne, to byl on, to dal, já myslel, že to byl ten první. To je jako všechno. Velmel. Velmel, dobře. Tak, dám do skuk. Že Ajka nevyhraju buly, to je to nejhorší, když se člověk se na to tak jako připraví. Vyhrál buly. Myers. Od. Střela. Ještě. Není. Penalty. Cože? Aha, jak neslyšíme, tak on se něco dělo. Yes! No, dobře. Tak, my tady akorát prohodíme hru. Na chvilku tam dáme banner. Nikam neodcházejte. Za chvilku budeme zpátky, jenom to přehodíme. Buďte s námi.
Tak a jsme zpátky v našem studiu. Jarda dokončil svůj vítězný tanec. Co říkáš na NHL 14? Je to úplně stejný. Je to úplně stejný jako ta 13, viď? Opravdu těch změn tam fakt není moc a opravdu musíme říct, že pokud tu 13 máte, tak ten nákup fakt zvažte. Není to vůbec jako nutný, protože soupisky, myslím, výjdou i pro tu 13, takže budete mít aktuální soupisky. Jediný, co se asi nepodaří no, úplně udělat. No, pro 13 vždycky, když jako jo, vlastně, když 14, tak už nevycházejí jako update. Fakt. No ale tak to je možná jediný takový problém. Nicméně po té stránce hratelnosti, zábavy případně s někým, případně si to sami můžete ty svoje týmy upravit podle nějakých vlastních preferencí, tak pořád si prostě myslím, že ten zážitek je hodně, hodně stejný. Tak přihlásím nás tady. Ta recenze, říkám, je napsaná, už dopředu vám můžu říct, že jsem hře udělal 7 bodů z 10, ale samozřejmě tam přidávám ten fakt na konci, že prostě pokud jste nováčci té série, pokud to bude vaše první hokejová hra koupená třeba na Xboxu, který jste se tak na konci své existence koupili, třeba kvůli, já nevím, GTAčku nebo něco, tak a uvažujete třeba i na nějakým hokejem, tak určitě je to super hra, ale prostě pohledem veterána, pohledem člověka, co hrál všechny, moc jako novýho tam nenajdete. Uchem, tak bychom to mohli zakončit otázkou, který díl, protože tady proběhla, který díl se nám líbil nejvíc NHL ze všech. Já mám, když to teda vemu podle platform, tak na PC se mi nejvíc líbila 2004. No, to naprosto souhlasím. Na PlayStationu prvním 98. A na Xboxu se mi vždycky líbí ten poslední, což bude teda případ asi i tý 14, ale tam se mi to líbí vždycky kvůli tomu, že ta hra už se nevyvíjí tak moc, až tak moc, ale je to kvůli těm statistikám vždycky. Tak já souhlasím s tou PC verzí určitě, 2004 byla prostě nejlepší, ona byla úplně jiná, ona prostě vystoupila z řady a pak pětka už byla zase takový jako šitík. Ale fakt je ten, že prostě z těch novejch se mi asi nejlíp hrála zatím ta 13. Mně se líbil ten nový systém toho bruslení a zůstanu mi věrný, 14 si kupovat nebudu sám pro sebe. Tak. Rychle projedu všechny ty ligy, abyste viděli, co tam je. Je tam saudsko-arabská. Projet ligy. Ve skotský nejsou Rangers, do toho Rangers. Tak to je vždycky, jsou asi nějaký třetí lize. Ale jsou v tom rest of the world, jsou Rangers. Jsme si za ně zahrál, je to zážitek. Ptá se nás tady One Hustle, nebo nevím, jestli tak mám přečíst, ptá se, zda má smysl, když FIFA 14, pojďme se teda bavit konečně o fotbale, není jakoby s novým enginem pro Xbox, PC a PlayStation aktuální, jestli má smysl si to koupit. A myslím si, že až začneme hrát, tak pochopíte, že to smysl má, protože jsme se tady s Jardou jednohlasně shodli na tom, že prostě těch změn i v té stávající verzi je hrozně moc, ale... Je hrozně moc, hlavně v pohybu těch hráčů a v celkovém jako pojetí toho zápasu. Takže opravdu si myslím, že se to vyplatí, pokud to chcete hrát na PCčku, směle do toho, ty rozdíly tam opravdu jsou proti té loňské verzi a nebudete litovat, je to mnohem fotbalovější a řekl bych, že budete z toho mít pocit malinko, tak jako kdybyste hráli poloviční nastavení, takový to manuál, jo? Že prostě je tam jakoby víc volnosti, míč lítá trochu víc volně, hráči se můžou pohybovat ne po takových těch předem daných cestičkách, dalo by si říct, a opravdu mám z toho pocit, že tu hru ovládám tak, jak potřebuju, že to není jako, že by ta hra ovládala mě, nebo že bych já se musel nějakým způsobem podřizovat, čili opravdu si myslím, že je to ve hře. Že je to ve hře. Já teď přemýšlím, možná tady udělám trochu takovej fail, ale já dám GC-ho sice na pozici defenzivního záložníka, ale myslím si, že s tím Schweinsteigerem stejně budu společně s ním točit víc dopředu, takže to je OK. Koukáme, jestli to je ještě někdo skovaný náhodou. Možná Batstuber, člověče, jako obránce. Jinak, Jardo, jaký je tvůj nejoblíbenější fotbalový tým? To mi řekni. Z klubových Manchester United. Ten vyznávám, i když spousta lidí když řeknu, no já fandím Manchesteru, tak jako mi říká, jasně Manchesteru, City, ne, vždycky Manchester United. Já nechápu, že může fandit City teda, jako. To je pro nějak nesympatický tým. Tak jako můžeš jim fandit z toho, že tam dřív jako hráli jako tvoji oblíbený hráči typu Steve Shields a podobně. Čekaj, dáme to klasicky. Jardovo klasický nastavení, prostě hrajeme o 8:30 večer. Dobře, no. Na rozezářeným Old Trafford. Kdy vychází FIFA? Dneska, tuším, nebo zítra, nebo to tak nějak. No, tak Jarda přesně ví, co má dělat, jo? Sledujte Jardu. Mát. Jo, a jo, vidíš. Taky bychom to mohli udělat takhle, ne? Přece. Co jsme udělali? No, neměli full screen.
Takže jste ty ligy asi neviděli ani. Byly krásný, ale. Ale byly krásný, to se musí nechat. Jardo, myslíš, že jednou v životě... Ale jak se to dělá? Tak mi půjč ovladač. Ne. Ah, škoda, no. Dobře, radši ne. Tak, uvítá nás anglický komentář v naší verzi. Hrajeme na Xboxu. Hrajeme na Xboxu, ano. Ještě, že neslyším ten anglický komentář, já jsem vždycky po něm hrozně konsternovaný. Jsou tady, myslím, dva páry komentátorů. Jsou, ale je to anglický. A navíc ještě docela pěkný je taky, že mluvěj. A takový ty informace jakoby k tomu, takový ty jako doplňující informace. A to říká ten spolukomentátor. A když se mezi tím stane nějaká akce, tak ten komentátor do toho vstoupí, zakřičí třeba prostě nějaký jméno, nebo prostě střílí, nebo akce. A až se to uklidní, tak ten spolukomentátor řekne, no ale ještě, aby jsem se vrátil k tomu, co jsem říkal, a dopoví to. To mi přijde docela dobrý. Není tam ženská liga, Vojto. Vůbec to ani neskoušej tady nic takového. Rovnoprávnost, ne. Ty kvóty. Ale ona tam bude, prej, nebo nebude. Oni říkají, že se jim to docela líbí, ta myšlenka. Bude takzvaná WIFA. A že údajně na tím přemýšlej, že by tam mohla být. Tak doufám, že nás nesleduje dneska Lukáš Kunce, protože... Já myslím, že sleduje. Sleduje nás. Kunce, neměl by ve škole? Dneska, ve středu, pondělí, úterý a středa nemá školu. Ale... Chceš jeho máma nebo co? My jsme byli na obědě. Chceš jeho máma nebo co? Nejsem. On nemá. Ale... co jsem to chtěl dopovědět? No, že na nás kouká určitě. No, ale chtěl jsem něco říct. To jsem zapomněl. Takže kdybyste věděli, co jsem chtěl říct, tak nám to napište do chatu. Plázní jazyk. Můžeš mi jenom napsat. Tak jsem krásný. No, tak jsem se hnal dolů. Není to dobrý. Prostě vybojoval jsem ten. Tohle kamera nemám rád. Ta kamera je dobrá. Co na ní nemáš rádo? Takže je taková úřiště. Jsi taky úřiště. To dělá ten tvůj Old Trafford. Jo, to, že to je nějaký jako break, to tady zkoušíš takové. Dobře. Tak, pracuju na tom, jo, aby... Už vím, co jsem chtěl říct. Co? To jsem říct, že dneska. Ženský tým Sparty hraje proti FC Zurich Frauen na stadionu Sparty, takže když nemáte dneska co dělat... A není to Frauen? Ne, Frauen. Pokud nemáte dneska co dělat, tak si zajděte na ženskou ligu mistrů, protože to je ženská liga mistrů. Myslím, že lepší fotbal v ženském podání na našem území jako těžko pohledat. Bitch, please. Doslova. Já bych jenom chtěl ještě dodat k té FIFA, samozřejmě, protože se mi trochu pobavil, no to je tak jako trošku složitý hrát a bavit se o tom, ale ty vole, co mi tam děláš? Tam teďko zažíváme, když hrajeme oba. Já jsem chtěl mluvit. Já vím, ale já to jenom dopovím. Když hrajeme oba, tak zažíváme takový ty pocity hostů, když začínala gamepage. Oni si tam vždycky zvali nějakou slavnou osobnost, jako Ivana Vlase třeba, nebo Izera, nebo někoho. Oni vždycky museli hrát a u toho odpovídat na blbý otázky. Takže teď máme chytrý otázky. Filtruje. Ale filtruje. Nicméně, abych teda mohl konečně mluvit o té FIFA. No a hrajeme na Xbox. Hrajeme na Xboxu. Aby jsme mohli mluvit o té FIFA, tak... Ta grafika zůstala víceméně stejná oproti té loňské verzi, to je vidět. Přibyly tam nové animace, to už jsme říkali na začátku, ta větší volnost těch hráčů. Ale myslím si, že třeba ještě docela zapracovali na tom zpracování balónu, že je takový jako realističtější, že prostě skutečně střílený centr nad zemí někde, ten hráč není úplně schopný zpracovat tak, že po něm pak prostě vyběhne do nějaký kličky suprácký a podobně. Takže v tomhle směru to opět zase o kousíček realističtější, víc mě to baví. Pojď, Ribery, gol! Ivo Bureš se tě ptá, no. On to teda zakódoval, že to napsal pospátku, to svoje jméno. Ale ptá se, čau, modrý tričko, komu fandíš ve fotbale? Modrý tričko, komu fandíš ve fotbale? Já fandím Spartě od malinka, není to zas daný nějakou aktuální situací. Tak. Fandím Spartě, pak fandím Wolverhampton Wanderers, což je klub z anglických ostrovů.
který mě uchvátil svým znakem, když jsem byl malej opět. Já myslím, že spoustu takových jako, a do prdele, spoustu takových jako fanouškovských věcí vzniká tím, že se vám něco někde líbí nebo nelíbí. A pak fandím Chelsea, ale ještě z té doby, kdy tam byl prostě Hasselbank a mám rád i to období toho Zoli, byť samozřejmě jsem úplně nebyl toho jako toho pamětník úplně jakoby do detailu. Jsem ročník 88 a pak mám strašně rád Bayern Mnichov, no. Já prostě obecně německý fotbal uznávám, prostě mám hrát německý fotbal. Co si poradí Bayern? Jsem samozřejmě v nemilost u svých kamarádů, kteří sledují fotbal. Podobně jako já s Manchesterem. Protože prostě spousta lidí německý fotbal rádo nemá, ale já prostě mám rád německou preciznost, ultimativní přístup, reprezentace a vůbec prostě celkově mám hrát Bayern. A německý fotbal, no není to gol, není to gol. Dobrý. Není tam Gambrinus Liga, ne? Takže tak, Gambrinus Liga tady není, bohužel. Asi se to nevyjednal. Ani tam není Sparta jako v tom Rest of the World. Nepodařilo se to vyjednal, ani Plzeň tam není. Ano, BE A Pro model tam samozřejmě je. To je takový projekt, který se moc oni nechtějí vzdávat, ale to je pochopitelné. Ale tam spíš propracovaný ten Ultimate Team. Tak, Ultimate Team opět, to je zase Jardova specialita, nebo minimálně z toho, co tady mluví o různých fantasy ligách. To je prostě taková interaktivní fantasy liga, kterou můžete hrát uvnitř FIFA. Je to poměrně hezky zpracovaný, aktualizují se všechny informace. Aktualizují se všechny informace a prostě ten systém je hodně, hodně oblíbený. No, stožve. Tak tohle, můj oblíbený gol. Tohle by měli teďka při dalším updateu vylepšit. Že to bude ještě hezčí. Že snížej efektivitu těchto z těch jakoby předem naskriptovaných v podstatě gólů, který padají po centrech z rohu. Nebo, to tam akorát nemusíš dát, neumíš tam dát toho hráče pořád. No, nicméně, co si říkal Jardo, ty velký milovník Manchester United, co si říkal na perfektní zápas ze Citizens? No tak tam to bylo... Chci se k tomu nějak vyjádřit? Já se k tomu chci vyjádřit pochopitelně, protože tam to bylo zapříčené tím, že tam bylo dlouhé cestování a prostě kluci nevěděli, kde jim hlava stojí, prostě cestovali přes celou Anglii, se táhli. Jaký máš názor na trenéra Moyese? Myslíš, že to je adekvátní nástupce Syra, Alexandra? No já jsem chtěl někoho jiného teda, než Alexandra. Chtěl jsem Alexe. Někoho jiného než moje se. Koho jsi chtěl? Redknappa! Ne, jsem chtěl Carlose Queiroze, což je bývalý asistent Erika Besta. Ne, to, Fergusona. Alexe Fergusona. Nějak z doby kolem roku 2000. Mm-hmm. On tuším vede teď portugalskou repre, nebo tak nějak. A on by se hodil do Manchesteru. On se, když poprvé se nějak říkalo, že Ferguson bude končit, tak právě Queiroz byl jedním z nástupců možných. A nic. A nebo mně by se tam člověče líbil i ten Mourinho. Ten je náš. Ten mi přijde jako ideální takový kouč, kterýho, jako když máš zapáleného nějakého fanouška, tak jako jeho přístup mi přijde dobrý. Ne úplně pro takovýho třeba klubistu, jako já nevím, nějaký můj kamarád, který má rád fakt Spartu a nemá rád, když tam byl Sparta, Franz Straka, když byl ve Spartě, protože mu přišlo, že se jako moc podbízí těm fanouškům a tak, že jako není ten echt klubista, jo? Že to prostě jenom dává na odiv, ale nemyslí si to. On se to pak projevilo, že když byl ušel do Slavy. A to si myslíš, jako, že jako nemůže být bývalý Spartan trénovat Slavy? To je jedno. Pojďme se podívat do chatu. Česká repre tam samozřejmě je. Zda má někdo z nás slabost pro Tottenham? Hele, člověče, ani ne, ale letos budou mít super sezónu letos, si myslím. Tottenham ne. Já mám rád z těch ostatních týmů mimo Manchester, tak mám rád Nottingham Forest, což mám úplně stejnou afinitu k ním, jako ty máš Wolverhamptonu, že jsem viděl někdy jejich logo a prostě se mi líbilo. A líbí se mi ten název Nottingham Forest. Vždycky ho napíšu špatně. Pak mám rád. Měl jsem rád Real docela dost, ale teď už moc ne. Já si španělsky mám nejradši asi Valencia, kámo. Valencia, era Teramitico. Ta byla vynikající. Gajska Mendieta.
Hendieta, González, Claudio López, Rance Canizares, Santiago. Mimochodem, když to byl jeho náhradník, já si ho pamatuju, protože jsem měl nahraný finále 2001 s Bayernem. A na konci, když jako Valencia prohrála, to jsem oplakal. Tak, sorry za tyhle ty pokusy, ale když Valencia prohrála, tak Bosák říkal, smutný náhradník Valencie, brankář Palop. Palop. Se jenom lehce polaskal s pohárem pro vítěze, ví, že ho nebude nikdy mít. A nikdy ho neměl. Hra, podívej na to, Mandžukič. Pak jsem měl ještě rád Lazio, aha, v době, kdy tam byl Nedvěd. To se teda nepřeneslo do Juventusu, ku podivu. No a ještě jsem měl rád jeden tým, člověče. Měl jsem rád chviličku Arsenal. Kvůli čemu? Mně se líbilo, jak hraju, takový jako moderní fotbal. A to bylo třeba, myslíš, ten moderní fotbal, který nevyhrává žádnou trofej? 2002 třeba to bylo. Hele, tohle je třeba to, o čem jsem mluvil. Co mi jako přijde fakt super. Hezky. To je to, o čem jsem mluvil, co mi přijde fakt super, že ty hráči mají možnost v tom souboji jakoby opravdu se vymanit z nějaký tý jakoby předem nastavený linky, která tam byla loni ještě. A můžou opravdu oběhnout toho svého hráče. Je to opravdu takový jako poloviční manuál. Pokud jste někdy hráli FIFU na manuál, což je opravdu majstrštyk, protože tam skutečně musíte jakoukoliv přihrávku perfektně namířit, tak tohle je takový vynikající kompromis. A pro hráče, který tu FIFU třeba už nějaký rok hrajou, tak opravdu je to zase nová výzva. Já bych řekl, že prostě se to hraje fakt dobře. Pro Martina Kozu a jeho tři otazníky, ano, hrajeme proti sobě. Samozřejmě, já hraju za bílý, to znamená za Bayern München. A Jarda hraje za červený, to znamená Red Devils Manchester United. Je pravda, že tady, jak někdo poznamenal Carlos Queiroz, kterýho já jsem doporučoval, tak poradil Fergusonovi, ať koupí Bebeho, což byl ten fotbalista, který byl bezdomovec. Nějak se to nepovedlo úplně. Zase, jo, ta síla prostě. A taky poradil Rafaela. No, to jo, to je vlastně Fabia v té době. Tak, zahrajeme tady na Noira, aby se taky kopnul do míče, když... A mimochodem, tady se někdo ptá, jestli tam jde dát vlastňák. Samozřejmě, tam jde dát vlastňák. Jde tam. I chtěnej, i nechtěnej. Ty nechtěnej jsou fakt hezký, no, to je jako pravda. Šajze. Pak jsem měl rád všechny týmy, ve kterých hrál Alan Shearer. Jardo. Alan Shearer, to je můj nejoblíbenější fotbalista ever. Kvůli jménu nebo? Vždycky, když dal gól, tak slavil tím, že zvedl ruku nad hlavu. To za chvilku ukážu snad. Tak až dám gol, tak to ukážu. No a pak mám rád ještě Leeds. A ten mám rád hodně. Frank Ribery. Mario Götze. Na koho máte rádi vy? Napište nám to do komentářů. Offside. Jo. Tak podívám se zase do chatu. Máte nastavenou střelbu s asistencí nebo poloasistencí? Myslím, že máme spoloasistencí nastavenou střelbu, tak abychom mohli určit aspoň směr, protože přeci jenom to bez toho nešlo gól. Takhle stavil gól, no, to je fakt, no, dobrý. Přesto A nevidím Jardovo skóre, tady asi něco, jo, nějaká grafika, tak je to 4-2, tak. Jaké A? Nevím, jaké A, možná Let's... Ne, let's A? Let's A, tam není si žádný. Let's slovo. Fly. Nevím. Jo, Let's fly, no možná. Fly boy, jak říkají Američané. Já prostě neumím bránit, ty bláho. Nejde mi ti vzít balón. S faulem akorát. Tak budeš rychle rozehrávat. Když kdo se prohnal kolem Hakana Insala s faulem? Prosím. Luis Figo. A kdo viděl tisíckrát dokument Euro 2000 od České televize, tak ví. Teď se mohlo stát to, co se tam stalo u tebe, vej? A nestalo se. To mi to podařilo ubránit. Jo, dobře. Pojď tam, Mandžuk. Džukič, velký volnici. Miroslav. Jsi velký retromaniak, co? Já si pamatuju tyhle ty drobnosti na fotbalové scéně. Ani nevím nějak proč.
jsem tehdy hodně čel stadion, teda, když jsem jako fanil Valencii. To já nikdy, to já vždycky jenom hat-trick. A hat-trick jsem taky si kupoval. Hat-trick mi přišel jako lepší, takový jako... První můj hat-trick byl rozhovor s Krasimirem Balakovem. Ještě tehdy za VfB Stuttgart. To já vím. Hat-tricku byly vždycky perfektní plakáty. V stadionu taky, ale musel si vystřihávat. A koupoval jsi někdy pro fotbal? Byl vždycky drahý. Jsem si někdy nepřišel. A mám tři pro fotbal. Jeden s Owenem a dva s Gerardem. pro mě bylo vždycky velký objevení jako deníku Sport. Já jsem strašnou dobu vůbec nevěděl, a to jsem byl malý, já byl třeba 7, že jako nic takového existuje vůbec. Jsi vždycky bral poslední stránky z novin. No právě, já jsem koukal na ten Blesk, nebo co to máma četla furt. Nein! To říkám, mám říkat já nein. Říkat no. Ja! Tohle by taky měli údajně vylepšit, aby to nebylo tak efektivní, takový ty lobby do běhu. Ribery by nikdy tohle neudělal hlavně, že jo, prostě to je úplně, to je strašně vtipný sledovat ty oslavy. Co pak tam píšou? No, že fotbal nesleduju, líbej se mu odrazy Bayernu, na hat-tricku jsem rostl, píše Baštovič, teď to děláš proto, abys mi dal gól, že jo, aby jsem četl, děkuju ti, jdi do hajzlu. Co pak je tam nového zde? Tak, to je pro Evo 14, ne Vendelíne, to je FIFA 14. Hrajeme baseball celou dobu? Ne. Já prostě neumím bránit hlavičky, to je moje největší... bránit rohy. To je největší bolest. No, jakoby ty centry prostě ze strany, já to neumím. Neumím prostě. No, nenaučím se to. Ne každý to umí. Neumím to. Buď to umíš, nebo to neumíš, no. Prostě je to taková hra, kterou si můžeš zahrát. Asi bych neměl solovat, ne? Nesoluj. Dobře, tak ne. David Alaba. Proč to... No. Jsi ho chtěl chytře oběhnout a neudělal to chytře. Ty jsi jako Míra, teda Míra, ty jsi jako pasvěcený. Tak to je asi konec, tohle jsem asi vyhrál. 5-2 to není úplně špatný. Dobře, tak teďka máte šanci napsat... Koho si máme vzít? Tady už teda padlo jako Inter Chelsea. Ne, já nechci hrát za Inter. Já taky nechci hrát za Inter ani za tu Chelsea. Já chci hrát za nějaký jiný zápas. No, můžeme se hrát za Bahník. No. Dáme nějaký český zápas. Já ne, tam není česká liga. Já tě zkouším jenom. Tam možná International třeba. Dáme International. Ne, dáme. Ještě dáme jeden západ a pak dáme International, jo? No nevím, jestli ho stihneme. Stihneme. A jinak hrajeme na Xboxu zase pro všechny ostatní. Já si tam. Fakt nejsem jistý, jestli stihneme jako tři zápasy. Kamerunu stříka tam fakt není. Vyhrál španělskou ligu. No dobře. A jestli jsem Barcelonu, tak odejdu. Co jsi za Real? Tak já si vezmu Atletico na tebe. Ne, vezmu si na tebe svoji Valencii. Ona není úplně jako špatná. Taková slabá, ne? No ale letos má fakt jako dobrý. Ale tak když ty jsi vzal Valencii, tak já si jemu něco jako k tomu. Ale zase si nemůžeme, ale zase pro mě to bude jako když jako bych vyhrál nad tím Reálem, tak by pro mě bylo jako dobrý, víš? Vem si a Reál. Reál ne, ať lidi vidějí. Já vím, co si vemu. Liverpool. Tak jo, tak to můžeme mít oba domácí drezy, to je fajn. Ale dáme si tady game settings, nastav tam, bylo tam 30, ale team management mám ještě hodně, já se musím podívat, co tady mají za tým, chlapáci. Jenom pro ty z vás, co jste přišli třeba až teď, tak ano, ty soupisky možná nebudou úplně aktuální, protože debugová konzole to neumí přehrát, teda jakoby připojit se k internetu. Tak si Sokol. Sportovec.cz by si přál, kdybyste hráli spolu. Jako v jednom týmu, jo? Ne. To ne, to by nedopadlo dobře. Ale proč nemám v obraně Ramiho? Mám kolo Ture. Z jakého důvodu je tady prostě Matěj? Tam chci mít Rami. Kolo Mlínský. A proč mám tady Guardado? Já nemám, koukám, že nemám úplně jako nejlepší tým na světě. Jako. Taky si můžu jako představit jako lepší sestavu. Dobře, nevadí. Máme stejný rozestavení. Jo, asi jo, jeden. Máš zápas. Tam Paco Alcacer. Japonská liga tam není, je tam korejská liga. Ne, schválně, jo. Ale já vždycky to nedám prostě. Co se týče verze pro PS Vita, tak opět nemůžeme úplně soudit, protože PS Vitu, nebo Vitovou verzi tady nemáme. Čili
úplně nemůžeme říct. Tak dobře, jak pak poslední zápas zkusíme teda spolu, jo, než to stihneme. Než to stihneme. Kolik je hodin? 53. Tak jdeme, já si nastavím nějakou, možná, nastavím si nic, proč si můžu nastavit? Já si chci nastavit. Jdem. To nejde. Já chci protiútoky. Jdem střídat strany a budem útočit a jdem. Teda musím přiznat, že ve FIFA 11 jsem Zdeňkovi dal nejhezčí gol, který jsem kdy ve FIFA dal. Čiže takový ten z toho dlouhého centru? Ne, to byl výkop od brankáře, který vykopnul, že letělo to na půlku. Jednou se to odrazilo. Přeletělo to, já jsem nechci podle. Přeletělo to mýho Luise Suareze, který běžel zatím a napálil to zhruba jako odsuť, ale na druhou bránu. A on zapadlo to do rušku a úplně nejkrásnější gol. No, jinak FIFA pořád jakoby, že hrá na takový, jak my říkáme, pamatováky. To znamená momentě, kdy jakoby už dopředu něco nakliknete a ta situace se úplně nevyvine tak, jak byste si chtěli, aby se vyvinula, se tě minul docela, tak mnohdy to udělá tu akci, kterou jste nechtěli, aby to udělalo. Do prdele, tady mačkám jak blázen. Musíš to mačka do prdele, no. Pas z pětu, jsou ve 14 taky ty milimetrový offside? Jo. Bohužel. Žádný promíjení offside se tady nekoná. No ale... Seš dobytek, víš tam? Seš dobytek prostě. A takový dobytci hrajou za Liverpool. Suárez prostě, no. Sergio Canales. Sergio Canales chodí Canales. Sergio Canala Males. Ty vole, mi Lukas Leiva. Liverpool to je útočný tým podle mého gusta. Byla to je dva a stejně to neubránil. Ty vole. Ale docela pravda je, že mají docela letos vymakaný takový ty overhead kick, takový ty nůžky a podobně, že mnohdy to jako i vypadá docela normálně. Jo, že to není taková, jako, že se do toho pokládá půl hodiny do té animace, ale že to provede docela svižně a je to poměrně zajímavý sledovat. My se už teď musíme shodnout na týmu, kterým si vememe jako spolu. Tak já bych navrhl Českou republiku. No jasně. Jednodušší, než jsem čekal. Já nemám kudy projít prostě do offsideu. Nejde to prostě, no, kudy. Prostě ne. Ale tady ještě nějaká zakrytá žlutá karta. Co já, ty? Tak se podívej do bytku. Jane! Jane, to ty. Tak to bylo. Jsem si možná mohl vzít AS Dream. Vynikající, přesný. Neval typicky české jméno. To je reakce na co? Nevím moc. Nejsem schopný takhle v rychlosti odhalit. Na co je to reakce? Jsi mě jako zneuctil. Ahu. Ještě já jsem dostal výhodu, ty prasáku. Jau. Možná je to ta reakce na to, že jsi řekl, že budu hrát za náš nároďák třeba, nebo tak něco. A to jsem si neřekl. Víš, jakože ve smyslu toho, že to vlastně není tvůj nároďák, ale že to je jako nároďák vlastně tvých východních soupeřů. Když to vezme jakože uzbrojený věc. Jsou. Jsem blbý, já vůbec na to nemám mozek. Tak nebo jsi píš Rakušák než Němenci? Já nejsem Rakušák. Já mám lesy. Jaký lesy? Valt je les. Jo, jo. Jaký jsou? Mö. Jsou mé valdy. To hodně mé. Jsou tvé. Jsou mé. Ty on tam prostě neprotlačí. To není ta chytrost, ta česká, no. To tomu prostě chybí. Ne. Ani za kokot. Prostě nesklepne. A zase jsem ukotvený nahoře. Pojďme to roztáhnout trochu do strany. Stáhni to zde. Ty vole, on to nepřihrál. Coutinho. Mačkám. Coutinho. Já si dostanu góla. Nedostanu. Já jsem takový lamík. Já ještě větší. Vystřel! Já ještě větší. Musím zahýbat. Tak, co tady píšete? Už tady typuju, jak to skončí, že prý 3-2 pro Liverpool. Já myslím, že ani těch 5 gólů ani nedáme dneska. Nebo dneska, v tomhle zápase. Tady někdo navrhoval zápas AC Milan Chelsea. Tam je problém, že nikdo tady nefandí AC Milan. To je fakt strašný tým. To ale tam hezky proto. To tam ale hezky prostrčil, Jardo. To musím,
To musím jako moje, teda... Moje oblíbené... Co dělal? Je můj špatně. To je ten... Drum and Bass. Slovensko tam ale právě myslím není ta reprezentace. Myslím. Ale znáte moji oblíbenou taktiku, jak oslavit gol? Tak, Jarda to tam šouknul. Jak by řekl Táborský? No, zasunul ho tam. Nebo jak to říká v tom takovým tom uniklým videu, jak se bavili s tím, s bosákem. No, přestávce. No jo, no jo. Párek nezaskočí, vole. Ty, ale to taky bylo takový jako snaha o prošoupnutí, prostrčení. Nejde to, nejde to, nejde mi to. Valencie, Club de Football. Obrana Liverpoolu je prostě znamenitá. Až do teď. Poběh úplně vůbec nezájem míč. Čekej, moment. Ty vole, prdelačka. Ještě. Mignolet. Mignolet, to je jak krbeček. Ale je to Mignolet. Ale opravdu, než ten míč zpracujou, než ho přihrajou. To je prostě... Já nemám rád Valencii jako ve hře, protože ten tým je hrozně zabrštěný. Je taková. Ale jako já se snažím, no, ale nejde to. Pojde prostě. Defensoři. No, nevím. Ale prostě nejde mi to s ním nějak. Proti Liverpoolu, který normálně jako tým rád nemá moc, ve hře se mi s ním hraje dobře. Samý třeba Benfica Lisabon, já mám docela Benficu rád. Když hraje tak a hraje proti nějakému týmu, ještě třeba zápas. Ty vole, to na červenou, ne? Benfica proti Portu, tak fandím Benfice, ale ve hře se mi s ní nehraje dobře. To samý Atletico Madrid. Atletico Madrid je fakt divný tým. Ale ve skutečnosti, já nevím. Přijde jako City mi to přijde trošku. Atletico Madrid? Ne. To pro mě bylo vždycky takový jako v tom městě na druhém místě, strašně. A takový jako umělej tým, to prostě já nevím. No. Ne, to má historii. Asi má, ale... To třeba Monaco nebo Paris Saint-Germain mi přijde jako umělý tým teďko. To asi nebyl úplně dobrý nápad. Nebo... Skoro gol. Nejde mi to. Tak. Je ve FIFA 13 a 14 nějaký rozdíl? Ne, ano. Není. Jardo, nemůžeš tohle to říkat. Ty lidi pak si budou myslet, že opravdu není. Oni mě znají, že já jsem takový flipal. Ten rozdíl tam fakt je a je poměrně velký. V té hratelnosti určitě. Platí jiný věci, když jsem chce. Třeba ruce takové. Ty vole, nešlo to. Karel Pípa, není tam ani jeden český tým. Je tam český nároďák, ale není tam český tým. Ty vole, já prostě... Co to je tohle? Moje oblíbená taktika. Ale jak to? Scheisse Katze. Třeba gól, abych se trošku uklidnil. Nebo potřeba prášky brzo. Prášku je hodníček. No ty vole. To jsme trošku vymanili. Taky, dobrý. Dobrý. Offside. Kurva. Duchle, mě by zajímalo, co si myslíš ty a co si myslí naši diváci. No. O tom, že na FIFA už asi třetí rok je jenom Messi na tomto. Teď je jenom Kadlec přece. No, je tam Kadlec. Messi a Kadlec. Hlavně Messi, že jo, tam je vždycky. No tak protože je prostě asi nejlepší fotbalista planety. No. Dobře, ale tak třeba proč tam nedají Lewandowského? Oni v Polsku dávali Lewandowského na tu. Ale to je vždycky lokálně, že oni prostě vyberou jednoho jakoby celosvětově, což si jasně, myslím, no. Že jako Jonathan Messi, proč by tam neměl být? Dobře, asi by se dal polemizovat, aby tam být, já nevím. Proč tam nedají Ronaldo třeba Cristiano? No tak asi nedal. Ty vole, a tohle bylo jako co? To já si dostanu gola. Dobrý. Já třeba jako moc bych nesouhlasil, aby tam byl třeba jako Bale. To mi jako nepřijde úplně jako... Až se prokáže v reálu. Ježiš, ty vole. Ale třeba proč by tam nemohl být Ronaldo? Tak prostě asi třeba to není takový dobrý fotbalista. Já nevím, kdo to jako určuje, mi to je jedno. 300 zápasek, 300 gólů. To je tak nějak jako fuk úplně. A na tu krabici moc prostě nekouká, na tu hromadu. Stevie Gerrard! Strčenou ve hře. Ale krabička je dobrá, jako já bych mohl tady říct, jako jaká je pěkná krabička. Ach jo, tak já nevím, co chci nás nějakou taktiku, nebo jak to mám tady udělat. Možná střílíš, měníš ta křídla. Možná je střílíš. Nemůžu. Můžu jít na hřiště kulomet. A střílet. Har, har, har.
No? Ne. Kam to střílí? Já jsem nikam nestřílel, Vojto. Jarda střílí. Já ještě k tomu, vole, tady rozehrává pan, červený Čičmunda. Dobře. Ty vole, hoši! Tohle jak máš tohle hrát chybička, prostě, no? Když stojí na půlce blbci. Dávaj si přednost. Gentlemani. Ty vole, to je fakt zlo, ale opravdu zlo. Nende to prostě, no. Nende to. S Bayernem to jde jak po másle a tady žvalenčína. Jsou tam dýmovnice na hřišti? Ne. Ale žádný nevím. Ale občas vymrdá gol. Protože vymrdal překrásný gol. Podívej se, jak běží Banega. Pomalu. Nein. Maník se ptá, jestli bude někdy NHL. Cože? Maník se ptá, jestli bude někdy NHL. Nebude, protože už bylo. NHL už jsme hráli. Hráli jsme jeden zápas a není tam moc co ukazovat. Hlavně Colorado vyhrálo, takže konec sezóny, prostě konec. Musel se to užít aspoň jednou. Přesně. Jednou hokej ve hře. Než... No, ale letos já typu člověče Colorado, to bude hodně daleko. Možná ne ve Stanley Cupu, ale v sezóně půjde hodně daleko. Prostě nejsem schopen. Yes! Ne vůbec, prostě já nemůžu ani bránit. Stuart! Nejde to. Ta frustrace, že AI nedělá, co chci. Hele, Celouši, ty mi rozumíš. Celouš má super ikonku na hry. Já Celouše sleduju. Mm-hmm. Má králíka sam, Maxe. Sama a Maxe. Takže Maxe. Má Maxe. Ale prostě mi přijde, že sebe narážel jak vopilí, ty vole. Vopice to nedoběhne. Z Balencia. Z Balencia. Balencia. Takový Palencia. Mají hodně tý sangrii. Vůbec to. Dneska mi ty vtipy jdou. No, dobře, já vás chtěl upozornit na knížku mých vtipů, která vychází zítra. Jmenuje se Moje vtipy. Zdeňku, teď máš taktickou možnost střílet. Můžete si ji koupit v e-booku? Nebo v jiných trafikách? Kurňa šopa! Pojď mi Downing. A já tam... Já jsem s ním šel. Suarez! Klasa! Není. Nejde to, prostě to nejde. Tak by ten zápas, který prostě nejde. Je to porouchaný. Kdyby ses prostě... Kdyby ses... Posral. Matýs se posral. Durch. Ne, to byl trumf, to slovo, co tam říkal. Říkal durch. To je hláška v mariáši. A durch znamená nějaký jako skrz. No? Cože? Ach, to je v prdele. Ježíš, co tam dělá? A pak budeme muset ten zápas dát ještě. Ten, a budeme hrát spolu v českým týmu, nebo co? Já budu kadlec a ty budeš kadlec. Já budu lafata. A to se střídá, že jo? Vždycky, když jako přihraješ tomu druhému, tak on hraje za dvě nějaké. Nebo tam můžeš jakoby napevno si myslím určitě, jako jaký chceš hrát, ale hráčů a to si moc nezahraje. Já bych hrál třeba za nějakou cenu, obyčte. Simulant. Bych hrál Simulant ten bande. Češi. Tak to škrtěl. Takový škrt. On nabil do koulí, no. Ty vole, oni do autu. Tak ten balón někdo hoďte, ne? Čas běží, ty vole. Tam je lavička Liverpoolu, to nečeká. Koukaj, ty vole, offside, no. Ty vole, teč, zadek, pindou, prostě všechno, vole, se to odráží vlevo, vpravo. 85. minuta. Není to gol. Twitche nebo jsou ve hře občas je načtený, tak jsou to je asi Twitch. To je Twitch, ne? Nám to běží plynule. Pojď Twitchi! To bude... Není se potěšen. Potřešen. Vynikající předávka soupeři. Ej! Já tě zničím aspoň. Aspoň ti zlomím nohy. Ej! A to bylo obalo. To bylo čistý. To musíš uznat, že to bylo čistý. Nevím. Já budu bojovat až do konce, aspoň jeden gól bych tam si přál dát, ale oni neběžej, oni prostě nedělej to, co chci.
neběží. Pojď gol, osa. Nebo to píše NFL, ne NHL. Ať tu NHL, ale... Prostě NFL. Špatně, no. Ještě špatně. NFL asi ne, no, prostě to takhle, jako snažíme se to nějak získat, ale ta recenzenská kopie nám asi tady nepřistane, člověk. Napíše Madden, pokopím. Já si to možná koupím. Já mám rád Madden, a tahle by měla být nějaká definitiv. Jakože už hráči nebude, jo? Je to 25, jakože by to mělo být jako nějaký kariérní mod, ale tak se nehodí asi do let's play FIFA a NHL mluvit o Madenu. Tyhle, proč jsem to udělal? Pamatovák prostě, no. Tak aspoň vystřelíme na tu branku možná. Oj! Ty vole, aj! To stečoval pod břevínko. Vojto, jakým fotbalovým tým fandíš, se tě ptá Ronaldus? LOL. Takový neznám. No. Tým LOL? Ne. Ale tam není brankář teď. Počkej, ne, ještě. Penalta. Do boulí. Pane Jiga. Jasně, na WWE 2K14 určitě uděláme let's play a bude to let's play Petr naživo to bude hrát. Proti Drog. Mně není prostě přáno. Mně není přáno dát gol. Hotovo, konec. Pustíme teda ten zápas štěstí České republiky. Stihneš ho? Jeden. Tak dáme rychle. Českou republiku proti komu? Napište rychle proti komu. Proti Slovensku, jestli tam bude. Není. Koreji, severní. Počkej, musíme hrát spolu. Tak. Já tady naklikám rychle, internechunu, Czech Republic a podíváme se nejdřív, jestli tam je to Slovakaj, ale já myslím, že to fakt není. Španělsko, Argentina, RS, Pojato, není. Zrovna Slovenia, nic proti Slovákům, ale Taliansko, mě je tu. Já bych jdal proti Řecku, od Plata. OK, já souhlasím, to bude velice výživný zápas. International, Grécie. Protože jsou to lemry a nemakačenci. No jo, ale mají tam všude... A mají Cartase a Delase. Caceky mají. To je Gebre. A je to Gebre Selassie. Gebre Selassie to jsou taky. Správně 8.30. Tak, dej tam management, nastav to. Hrajeme na jednoho. Jokondo, NHL. NHL už bylo na začátku. Zahráli jsme jeden zápas, popovídali jsme o těch změnách, které tam moc nejsou a to bylo celé. Ale tam Chachatu. Proti Španělům ne, budeme hrát proti Řekům. Tak my jsme chtěli, aby napsali a stejně jsme brali podle sebe. Jsme hrozně zlí dneska. My jsme zlí, my jsme féroví. My jsme přátelé. Pomsta Itálie ve skupině, ale pomsta. To přece bylo vysvobození, ne? Teď mi rozumíte, že jo? Tak jdeme to. Věď, žloutek. Já myslím, že je obrana. Já myslím, že to bylo velký vysvobození. Kazachstán plus. Bylo už. No, pozdě. Jaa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 a
Slačák. Skoro. Už od toho těla na tohle. Slovensko bylo ve FIFA. Bylo, to víš, že jo? Jakou nastavíme taktiku? Lidi se tady, co to tak, sakra bylo vlastně. Jsem právě dohrál, myslel. Který já jsem modrej. No. Určitě. Teďka jsem rozehrál. Ne, tak ty rozehraj. Já jsem červený. Já jsem modrej. Přihraj Lafatovi. Lafata je nejlepší. Hele, vždycky budeme dělat tak, že se jako budeme jako nabíhat těma hráčema, jo, vždycky. Rozumíš, jakože vždycky naklikneš na nějakého hráče a poběžíš a tomu jako přihraješ. Když dá pámbu. Teď jsem asi zachoval trošku. Sapingidis. Doufám, že nehraje Plašil. No já mám, ovládám Plašil. Běhám s ním po celém hřišti trochu splašeně. Jdu Plašil, no. Myslím, že mi asi neseberem ten balón, co? Já jdu po něm, jdu po něm. Přihraj. Já jdu dopředu, jo. Jsem asi v offside. Už můžeš přihrát. Ne, já jsem offside, byl jsem offside. Ten gol neplatí. Já jsem tak nějak tam se zaškolil. Ale to je skoro. Rozumíš, já jsem teďka, no, byl jsem prostě moc rychlej, no. Já jsem se nechtěl zpomalovat, protože když to jakoby zpomalíte, tak ten hráč se v podstatě zastaví, no. To je taky jako hloupý, no. Tu sám. Jí. Budu střílet. Nabíhám ti. Říkám, budu střílet, nabíhám ti. Já jenom pro jistotu. Dobrý. Myslím, že hazujem. Tak já tam jdu s jiráčkem. Pojď. Pojď, synu. Ale já přihraju tady takhle, jo. Tady jsem.
Abry, otočím se. Ne, nešlo to. Zkus vystřelit, nešlo to. Ne, nelze. Nelze provést. Dobrý, hazuju. Tady napravo. Vidím, házím. Nahoře jsem, nahoře. Centr bude. O, jdu tam, jsem tam, pojď, to je vynikající způsob. Mimo, já jsem sledoval toho druhého, možná jak přeplo na něj, tyjo. Tak takhle vidíte, když hrajeme v kooperaci, prostě vůbec... To jsme ještě nikdy nehráli, mimochodem. Pořádně, my jsme to jako jednou zkoušeli, ale... Já jdu. Nejdeš právě. Myslím, že to jako už jednou jsem zkoušel a moc to dobrý nebylo a myslím, že v tom pokračujeme, zvesel. Simulám ten bande. No, co se stalo? Zase trolím, já fandil Viktorce v době, kdy jsme byli rádi, že se držíme v první lize, takže jako to, že by nebyl titul, mě nepoloží. No, tak fandit Žižkovu to není jako... Hele, ale fakt je ten. Dobře, jsem to za... Že já jsem třeba, jakoby... Vel... Hele, vidíš to? Pošli mi tady do liney. Asi jsem byl v offside. Fakt je ten, že já jsem, abych dokončil tu Viktorku. Jeho. Tak já jsem první hokej a první fotbal. Prvoligovej, extraligovej, v té době vlastně jenom prvoligovej, nebo jak se to jmenovalo, tak jsem právě viděl v Plzni, protože já jsem... Ne, na to, ne, toho, ano. Protože já jsem v tu dobu, když jsem byl tak jako ve věku, dejme tomu 5-6 let, tak jako, že bychom s tatínkem šli na fotbal, anebo na hokej, tak jsme bydleli právě v Plzni. Takže já jsem první fotbal viděl ve Štruncových sadech. A v hokej jsem byl prostě, nebo na hokej jsem byl v plzeňské aréně, kde prostě se zpívalo a křičelo. Zdrobíla, Škodovka. Já jsem tady, jo, pojď do line. Teď nejsem. Jsi offside, nejsem. Bills. Já jsem tam přebíhal, ne, jako diagonál. Jsem to viděl. Přesně, who cares? Někdo se nás něco ptá, nějaký Ali Kulače, tak to prosím tě, Vojto, přečti. Se ptá na GTA 5. Tak to se ptáš blbě, protože teďka hrajeme hokej, Ali Kulače a NHL-ko. Mě už se dělají pod rameny velké koláče. Já mám chuť na koláče. Ale ne. Tak můžeš oblízat Jardovi. Mě je blbě, hoši, tyvo. Já mám chuť na drobenkové koláče. Pojď dolů! Pokus tam byl, vole, no, ale tak hop. Nejsem vůbec jako zvyklý na tyhle ty Zdeňkovy centry, protože já to nehraju takhle. Pojď. Ne, prostě. My jsme tam se... Blbě udělal. Špatný. A já nevím, jestli vůbec dáme go nějaký. Jo, dáme. Já jsem asi neměl spadnout. Jdu po něm, jo? Běž do vápna. Tak ne. Běž do vápna, dobrý. Je vidět tvrdý faul. No jasně. Lidi chtějí krev. A zlomeniny. Já tam takhle nabíhám. Ne, kravata. Tohle musíš dát. Takový jako, oh, na jistotu. Ať už nás mi teda. Byla labata. No, super. Celkom nám to prej jde. Musí nás Filo pochválit. Děkujem. Hlavně. No tak Jarda dal gol. Hej, Jardi. Hej, Jardi. Jardo dal gol. No taky Jardo. Jaro. Jaro Mewald. Hej, ty vole, to je dobrý. Není, no. To nebude do knižce mých vtipů dvě. Dobré. Ty jsi bojovník. Rožicky, stále Rožicky. Čekám. Šprintuje, ne, já to zakončím. Jsem tě krásně odlákal. To se stalo. Ostej byl offside. Hele, Filo, nechceš to vzít zpátky? Marian, Filo. Bože Filo. Můj. Za co? Já jsem jo, nechtěl. Jo, jde vám to. Čo jsem komu zpravil? Že taky kokot vedle mě sedí. Pojď. On to myslel dobře. Přesně, já to vždycky myslím dobře. Tuna, hej. Čo jsi tam zrobil? Zkušeně. Také. Pojď mi, můžeš do offsideu. Také kokotiny. Toto nie je offside. Center. Repáč. Má 4 síny, když se mi nelíbí. Na stadionu to je normálné. Tam často nebývá. Možná je to také čudné, ale hej. Ta světla. Kde to běhám, já to vládám, ty hora. Modrý. Ne, pojď, jo, dáme ho. O, tak to bylo vynikající. Já jsem prostě lamák, no. Že jsem to netrefil. Bylo to lepší než to moje zaváhání. Filo netrefilo. Toto nie je možné.
Nelze. Čo to zrobil? Takú chujovinu. Čo jste zrobil? Čo jste to porobili? Je zásadní rozdíl, proč by FIFA 13 byla horší? Je prostě míň... Taková živá. Svobodná. Živá. Jako míň živá je. Taková vás jako nutí, pokud to nehráte přímo na ten manuál, tak vás jako by nutí prostě dělat věci, které jsou jako podle šablonky. Tady je to jako víc takový freeform. Dobré. Tu jsem. Tak toto byla krásná česká ulička, kdyby jsem nebyl v offside. Byl jsi hodně v offside, no. V českém komentáři to opět komentuje Bosák a Svěcený, ano. A je to z toho roku, kdy myslím ten Bosák během toho komentování měl nějaký zápal plic nebo nějakého hrtanu nebo něco. No. Takže některé ty hlášky jsou strašně jako nevyvážené, takže když prostě mluví, že vynikající zákrok Petra Čecha, tak tam bohužel jako někdy je, no. I když vlastně myslím dokonce ty golmany neskloňuje, nebo neříká jméne moc. Takže talentovaný záložník Wayne Rooney. Ty vole. Mladý záložník Cesc Fabregas. Stevie Gerrard. Jasně. Skvěle talentovaný, to je nejlepší hláška. Skvěle talentovaný. On není, že je talentovaný, ale ještě skvěle talentovaný. Tu jsem. Tak hej, já se zkusím teď tady ho obejít. Tu jsem. A dám ti přidávku do běhu, když budeš v běhu. Já jsem, ale nevím kam. Pojď, běž! Utíkaj, Foriste. Dobré. Utíkaj. Já se naběhnu tady, pojď! Tož hádžu. Center. Nie jsem tam. Prepáč mi. Strelaj! Konec. Půlka. Konec. Dobrý, lepší než na Euro. Takže Jokondo píše, že dneska dohrál GTA 4, gratuluji. Dobrý. Tak jeden dál, u mě vystřelil na branku. Řekové, no. Grécko. Tož Grécko, hej. Taky čutá listy. Tak se máte naučit hrát na manuál. Že tohle je ostuda. Jo, dobrý. Jsme tam dali dobrý presi. Pořádku, dobrý. My jsme v obstudy. Mě to vůbec nevadí, já to hraju, aby jsem si to užil jako zábavu a nechci u toho trávit ať! Miliardy hodin. No, dolů. Sorry. To řekl moc pozdě, ale já tu jsem. A toto to ale, dobré. Ať... Pojď, já tady čakám. S pánem bohou. Já jsem tam byl tak trochu mimo. A dobré. Pojď, neublížil jsem. Akce stále nekončí. What? To bylo? A já vůbec nevím, toho nikdo neovládal, to byl takový svébytnej. Tu jsem, v lajně, Jiráčok. Tak krásný čistý kauč. Zase offside. Vrčí to za stěnou. Stalkujou oba, chyběj. Golman. Toto je práce goalkeepera. A běž! To je moc daleko. Jokondo nebude trolovat s nějakým prvním Medal of Honorem, nebo co to je. Tu som. Jsem se chtěl solovat. Takže už. Tady vidíte, jak se nevyplatí solovat. Hele, tam totiž jako víš, co je problém? Cpem se oba dva prostě do na stejný místo, no, to je nejhorší. Prostě oba dva chceme hrát fotbal, vole. Ale jak hraje s řeckým fotbal, tak to není moc dobrý. Ty ho nás tady udělal ve dvou, ty vole. Jsme ho. Dobrý mám. Konali tam. Pojďme, zkusme to, tady, pojď. To není offside. Není. Čekám. Ej! A trochu animace tam zazlobila malinko. Oh fuck. Dobré by bylo, kdyby tam byl ISK David s mečiárem. S mečiárom? Můj skvělý nový mečiár. Ne, merčiakom. Merčiakom. Ale přemýšlím nad mečiárom. Oj, to musíš číst pořádně, ty kluku. Já jsem to si myslím, že by mohli to bylo mít, lepší, kdyby tam fakt byl ten mečiár. Bychom na krku mohli mít politický škandál. Přesně. A taky politický škandál, kolego. To nie je tak dobré. Můj skvělý nový mečiar. Mečiar, jaký je rozdíl? Ty vole, to je tak hrozná holomajzna. No tak Grécko. Ale oni měli... Jsem to fakt nedá koukat vůbec, ty vole. Já mě z toho úplně tečou v oči. Bivok. Pojď! Ne. Klid. Ne, ty vole. Jdu tam prostředkem, aspoň tady bych to neměl. Dolu. Ty vole, sorry, pamatovák, ale tady je, na hranici offside jsem se tam pohyboval, po špičkách, ladně jako něžný butterfly, nebo jak se to říkalo o tom.
Vodinovi, Kolerovi, jako něžný butterfly se vyšrouboval do vzduchu. Říkal Poulíček, nebo nějakou jen. To je z kolotoče? Ale tak jako rožicky, to vzal na sebe, no. Vzal to prostě na sebe, podívej, kam to šlo do hajzlu. A jako to jako škoda, ale bejt o 3 metry dál, aby se mu dotočilo. Tak, on jde dolů. Vaštovi říká, tohle jsou klasický FIFA výlevy, když pro ně nejlepší je tak po 8 hodinách hraní. Jo, ano. Ještě, že to hrajeme dneska tady jenom hodinku a půl, nebo respektive s tím hokejem. Hele, takhle jako ti tam budu. Ale ty moc dlouho čekáš, Jardo! Já jsem se chtěl to. Já ti rozumím, ale... Pojď mi! Do lajny, pojď! Pojď mi! Jsem na offside, dobrý. To už půjde. Jsem nahoře! Lafata, já jsem nahoře, sám, když tak! Já to nedokážu. To Michala Vojáčka NHL už bylo. Na začátku. Hráli jsme jeden zápas, protože tam není moc co ukazovat novýho oproti. Vyhráli jste? Vyhrál jsem. Jarda vyhrál, všichni jsme vyhráli v podstatě. Všichni jsou vítězové. Všichni to je co jako speciální olympiáda. Myslíš paradigma? No, to je speciální. A Pavel Glabaznia má NHL stejně jak Čech. Hele, pojď tady. Ne, dobře. No, já jsem ho chtěl zabít, rozumíš? Ale já to na něj furt čekám. Já to vím. Mám to, vybojoval jsem to. Faul, do pytle. Kdo má rád Zemana? Vy si myslíte trenéra Zemana? Já si myslím, že to taková jako nafouklá bublinka, no, ale... Člověk, který tady prostě nebyl celý život a měl by trénovat nároďák, ale asi z těch různých nabídek a možností se jeví jako jedna z nejlepších variant, pojď. No. Pane Zeman. Darida! Do dolu, pojď! Ty vole, teď jsem já tam jsem byl, Jardo! Já musíš ho vybojovat, tak já tady stříknu možná. Tady se v chatech objevuje slovenština, nevím jestli je to spustí nebo ne. Není. Tady jsem, pojď. Na slovenštině nejsou. Nejsem offside, No, tak ještě nemůžu. Nejsem, furt nejsem offside. To nechce říkat. Jardo! Co to děláš, ty vole? Furt byl taky v pozici, kde jsem nemohl přihrát. Ale kecá, jsem mu poslal náš duchem centříček. Budu lajny, jo, nahoru. Nemá smysl. Já to je Hipsman úplně není rychlostní podpět. To nás tady lochceli. Kdy? Ty vole, tak tohle přece se musí, ne? Oh, fuck me, Jesus. Řekl si pohybem o ten balón, ale... Ty vole, jdu tam! Jardo, já tam byl, no tak teď už se běžíme spolu. Goldy! Vigol! Nejde to, mačkal jsem to, co to šlo, ty vole. Fuck, čím víc to zmáčneš, tím víc je gol. Michal Vojáček, musíš, bát, musíš. Se dá na YouTube úplně přijít na začátek toho videa. Jako podívat se. To je dobrý. Super, spocený dlaně, ty vole. Chachata. Je dobrá FIFA 14 na mobilu? Nevíme, nehráli jsme ji, nemůžeme říct. Jarda to úplně kazí, prej, fuuu. Já. Ale to před minutou. Teď dal dva góly. Před minutou to kazil, ale teď už to kazí. Teď už ne, to už je omilostný. Jsme takový zubní kaz. Jsem neříkal ultrazvukem vyčištěn, já jsem říkal omilostný. Au. Mhm, tak tohle teda není úplně dobrý. Necháme ho otočit. Dobře já. Dobře. Pojďme, naběhni mi tam někam. Posílám ti centřík vzduchem. No, ale zbyl ještě v běhu. Pozadu, já nevím, nechám. Mea culpa, mea maxima culpa, jak by řekli latináři mezi námi. Ježíš, já jsem s naším hráčem úplně. Tak, dobře. Olu! No jasně. Tak to zastavil. Sprintuj. On se zastavil. Sprintuj, pojď, přihraj. Dobrý, máme. Dobře se tam vybojoval kluku. Ježíš. Tady ti to hodím takhle, jo. Hele, tady jsem, tu jsem. Gol! Ne, ty vole, on to zpracuje, ten vlasáčí hráč. Miráček. Je, aha. Pytli. Jsem tam, jo. Pojď. Občas v tomhle. Pojď. Ty jsi to jako nahrál. Fifi není bitka. A bylo by to dobré. To lidí, kterou určitě láme srdce. Konec, vyhráli jsme. Je to tam. Přepnu nás do studia. Zpátky do studia.
jsme ve studiu, zahráli jsme se dneska FIFU, zahráli jsme se dneska NHL. Recenze NHL si budete moct přečíst, bych řekl dneska tak do 8, už je napsaná, akorát musím dodělat poslední odstavec, hodit tam tu 7 z 10, kterou tomu dám a už to víte dopředu. Recenze FIFU ještě chvilku necháme uležet, zahrát nějaký online zápasy, tak aby jsme to pořádně prozkoumali, všechny módy a podobně. Faktem ale je, že prostě NHL, ten závěr NHL si kupovat nemusíte, pokud máte 13. Pokud jste nikdy nehráli, nemáte žádný NHL, tak si ji kupte, nebudete zklamaný. Případně, pokud nechcete dávat peníze, už jste dali za GTAčko, tak si tu 13. kupte a budete úplně v pohodě. FIFA se naopak naproti tomu vyplatí koupit. Na PC určitě i na současných konzolích. Pak samozřejmě ta verze pro Xbox One a PlayStation 4, kterou jsem už hrál třeba v Německu, mohl jsem si vyzkoušet, takže už to můžu říct na základě nějaký vlastní zkušenosti. Tak taky je super, nový engine Ignite, nebo Ignite, jak se to má číst, tak tomu hodně pomáhá, ale opravdu těch úprav v té hratelnosti je tolik, že se to vyplatí koupit i teď. A to asi všechno. Souhlasíš, Jardo? Jo. Souhlasíš. Propustím Jardu za povinnostma, já jdu taky ještě něco dodělat, Vojta taky. Mějte se hezky, uvidíme se zítra u čeho? Europa Universalis. U hraní Europa Universalis s Tomášem Krajčou, zároveň tedy i recenzentem téhle hry. Mějte se hezky. Hezký večer, nashledanou. Čau.